vlak číslo 6608 společnosti České dráhy ze směru Liberec a Česká Lípa hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Přijede na čtvrtou kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 56 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6611 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Česká Lípa hlavní nádraží a Liberec, přijede na třetí kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 50